Zdravím všechny a dneska si ukážeme, jak získat úplně zadarmo V-Bucksy a Robuxy do hry Fortnite a Roblox. Takže co musíme udělat, jestli půjdeme na tuhle stránku, kterou vy máte v popisku. Nebojte se, není to žádný fake, je to 100% ověřený. Epic Games a Twitter psali, že prý to je to jako legit stránka, takže tomu můžeme věřit. Jednoduše tady je, že zadáme teda náš nick a potom tady ještě vybereme tu formu, na který teda hrajeme, takže já nejdřív tady napíšu můj nick, teď si můžete všechno mít, ale vlastně se tady napíšu teda ten nick a následně tady klikneme na Windows a tam tady vygenerovat, jo, a to nám vlastně dá ty V-Bucksy už do té hry, je to vlastně úplně jednoduchý, teď si můžete všechno mít, ale tady ale tady čtyři možnosti, jo, čtyři možnosti, říkám to ještě jednou, vyber si, kterou chceš, no to je zdarma, no to je fakt jako legit, a potom na tu možnost zase klikneš a musíš tam dát svůj IP adresu, kreditní kartu, e-mail, bydliště a datum narození a potom ti to teda přečte všechny V-Bucksy do té hry, který ty si vlastně chtěl. Je to fakt nejlepší způsob, který vlastně můžeš udělat, aby si měl V-Bucksy a Robuxy a všechno ostatní. Takže jo, teda všechno, zanech určitě like a odběr, protože to je fakt jako dobrý tutoriál a nezapomeň na sdílení, sdílej to video, jak ti dám facku. Takže like a sdílej, jo, tak jo, měj se pěkně, ahoj. Get Wi-Fi anywhere you go! Hold up.